Tak, Já se vrátím. Videokazety nebo takzvané VHSky. Minimálně ti starší z vás tenhle ten fenomen ještě určitě zažili. Tohle to bylo domácí médium, které předcházelo DVDčku a především v 80. a 90. letech to speciálně tady v Česku a na Slovensku, v tehdejším Československu, byl ten hlavní zdroj té americké západňácké kultury, která tady v Česku byla do, nebo v Československu byla do velké míry zakázaná. Některé filmy se tady do kin dostaly v nějaké omezené podobě, ale celá řada samozřejmě režimu nevyhovovala. Proto zasahovali nejrůznější nadšenci, amatéři, cinefilové, a pokoutní obchodníčci, kteří buď měli nějaké známé, nebo sami na vlastní pěst vyráželi za hranice, nejčastěji to bylo do, do, do Německa, odkud se potom ty, ty západňácké zakázané filmy dostávaly k nám. Tady se to potom všemožně kopírovalo z videa na video, takže... Pokud si tu dobu pamatujete, tak si dokážete představit, že ta kvalita byla naprosto otřesná, ale samozřejmě to bylo jedno, protože každý chtěl ochutnat tuhle vůni dálek, to zakázané ovoce, a tak se opravdu z ruky do ruky tyhle ty kazety šířily opravdu jsem přesvědčený o tom, že pokud jste v té době žili, minimálně vám o tom někdo z vašich známých vyprávěl, nebo jste nejspíš někdy sami nějakou takovouhle nakopírovanou kazetu drželi v ruce. A tak je dost dobře možný, že jste drželi v ruce kazetu s jednohlasým dubbingem. Co to vlastně je tenhle ten jednohlasý dubbing? Jak se celá ta spousta těch kazet dovezla k nám z té ciziny? Tak ty kazety samozřejmě byly v Němčině nebo třeba v původním znění, často tedy v angličtině, po případě v italštině. Ne každý té cizí řeči rozuměl a v té době nebylo v úplně v technických možnostech těchto těch domácích kutilů a nadšenců ty filmy nějak smysluplně otitulkovat. To prostě nešlo prakticky. A proto vznikal jedno, jednostopý takzvaný dubbing, kdy bylo k té, k té kazetě možné přidat alespoň dodatečnou audi audio stopu, Možná jste to, pokud jste mladší ročníky, zažili alespoň třeba na nějakém filmovém festivalu, kde dorazí nějaký čerstvý zahraniční mezinárodní film, který nemá titulky, a spolu s tím, jak se ten film promítá, tak simultátní překladatel vlastně tlumočí to, co se na plátně děje. Tlumočí všechny jednotlivé postavy, vypravěče textové popisky, zkrátka všechno a dobře, zkrátka dobře všechno to, čemu by český divák nemusel rozumět. O tohleto se stali, starali ti překladatelé na těch jednostopých dabinzích. V té době to bylo opravdu takový kult fenomén, bylo to něco pokoutného, co se opravdu dělo v okruzích známých na různých černých burzách. Po případě na začátku 90. let ještě několik vydavatelů tenhle ten jednostopý daming používalo vlastně v rámci oficiální distribuce, tak kdo ví, možná jste se k tomuhle tomu fenoménu dostali při nejmenším tak. E, o tyhle ty dubbingy se starali často docela i poměrně známé osobnosti, jako jsou třeba Ondřej Hejma, e, Ondřej Nev, e, nebo, e, nebo František Fuka. Tohle to byly asi tři e, největší překladatelé a vlastně dabéři e, na tomhle tomu okruhu, kteří e, přeložili asi nejvíc filmů. Nicméně těch dabérů byly desítky v té době nebyl internet, často o sobě vůbec nevěděli, eh, takže bylo možné, že eh, ku příkladu třeba Predátora se do dnešní doby dochovalo jenom asi 15 různých eh, jednostopých eh, dubbingů. Je to opravdu neskutečné, co se v té době vlastně všechno dělo. No a proč o tomhle všem v tuhle chvíli mluvím? Samozřejmě to téma zajímavé samo o sobě, Nicméně takhle na tom krátkém, krátkém, prostoru v rámci takového YouTube videa to všechno určitě nezvládnu pokrýt rozhodně nejsem odborník na, to, na tuhle tématiku. Odborníky na tuhle tématiku jsou partička, nebo je partička nadšenců, která připravuje dokument králové videa. Dokument králové videa se zaměřuje právě na tenhle ten element nebo na tenhle ten fenomen těch domácích dabingů. Těm klukům, co natočili tenhle ten dokument, se podařilo vyspovídat ty různější eh, dabéry eh, seznamují nás eh, seznamují nás s celou touto tu problematikou vlastně od konce 70. let až eh, řekněme po nějaké ty 90. Let, kdy to kdy to postupně končilo s tím pozvolným nástupem eh, televize a oficiálně dabovaných videokazet. A vypadá to jako neskutečně zajímavý projekt. V tuhle chvíli je malý problém v tom, že samozřejmě tím, jak to dělá parta nadšenců po domácku, nepodařilo se jim získat grant Českého filmového fondu a tak potřebují získat peníze na postprodukci. Snaží se vybrat zhruba čtvrt milionu, aby se jim podařilo zaplatit všechny takové ty technické záležitosti, jako je úprava obrazu, aby se na ty ukázky z těch starých kazet dalo koukat a aby vůbec mohli e, ti tvůrci toho dokumentu. Zaplatit autorská práva na všechny ty ukázky mohli je do toho dokumentu legálně zařadit a ten dokument jim nikdo potom z internetu neodstranil. Pokud vás tohleto téma jenom trošičku zajímá, dáme vám do podčlánek odkaz na startovač kde se můžete dočíst všechny podrobnosti o tomhle projektu, případně na to sami přispět. Podle mě je to hodně zajímavá, bohulibá věc, na startovači se často objeví kdy jaká ptákovina, ale myslím si, že tohle je opravdu projekt, který má šanci zachytit poměrně zajímavý a důležitý element českých filmových dějin. Ať už jste o této době slyšeli, nebo neslyšeli, zažili, nebo nezažili, určitě na ten startovač koukněte, dáme vám tam ten odkaz. A taky nám samozřejmě tady do komentářů nezapomeňte napsat, jestli jste tenhle jednostopý dubbing zažili a jak na něj případně vzpomínáte. Ode mě je to v tuhle chvíli všechno, mějte se krásně, sdílejte nás, lajkujte nás a taky nám dávejte odběr, protože už brzy pro vás budeme mít připravená nějaká další videa. Tak ahoj!